Zdravím všechny u Daily Challengeů dneska 4. listopadu. Tak, první si ukážeme Démanem Nazar a potom budeme pokračovat dalšími věcma. A to konkrétně Daily Challengema. Madame Nazar by měla být i pro dnešek. Tady v těchto místech. Pod Brandywine dropem někde u toho nápisu Roanoke. Tak a teď už mrkneme na jednotlivý challenge, máte tady zabít 10 zvířat lukem, pak nazbírat 5 blackberries, ty narostou v tall trees, pak urazit 5280 metrů na Mountovi, vyčistit 2 hideouty, plnit misi Joeyho, toho si ukážeme na mapě. No a k těm hideoutům ještě bych řekl, vyskytou se v různých místech na mapě, ale ukazovat je tady nebudu, protože mají ještě různý ty hideouty, různý on přes tu denní dobu. Takže je nejlepší, když si rozkliknete odkaz interaktivní mapy, který je v popisku videa a tam se vám zobrazí s bílým ohraničením přesně ty hideouty, které jsou zrovna aktivní a uvidíte u nich i čas, od kdy do kdy bývají aktivní. Joeyho ukážeme na mapě, to je jasný. A pak stačí nějakou misi u něj splnit a máte hotovo. Pak 5 NPC nepřátel zabitých během Dead Eye. To můžete perfektně nakombinovat s kartou Painted Black, která umožní dát jednoduchý headshoty například. A poslední challenge prodat 5 perfektních kůží. Tuším, že se tam počítali i dvojkovi, který nebyli perfektní, ale good. Když otázka je, jestli to už Rockstar napravil, protože tady ten challenge dlouho nebyl a taky jsem ho dlouho neplnil. Tak, teď si ukážeme ten na mapě. Taky z těch věcí, tuším, že 2 věci tam byly. Jo, takže blackberries tady přes tall trees. A ještě trochu tady v této oblasti. A nejlepší my si na ně pojedeme tady do tall trees. No a toho Joeyho, ten nachází jenom v jedné oblasti, můžete u něho plnit ty Blood Money Crime mise. To je tady u Emerald Ranche. A na prodej těch kůží budete potřebovat Butchera nebo Gase. Butcher má ikonku tady toho sekáčku a Gas. Vám hned ukážu. A máme tady ta klapka s dolarem. Tak jo. A teď budeme dělat. My jsme ukázali všechno. A se spojíme nazbírat to Blackberry a přitom budeme plnit ten challenge. To je to vzdáleností. A lukem bychom mohli chytat ty zvířata, ale těch je 10. To já si neudělám, takže na ten challenge rovnou od začátku kašlu. Probinete. A nejjednodušší, kde teď můžeme začít, tak je tady na Ačku Manzanita Post a nad Ačkem by měly být první Blackberry z Krysy. Bereme vůbec. Tak a už se nám to počítá, už jsme dostali vlastně první metr. Za náma valí. Něco běželo, ale nevím vůbec, co to bylo. To je puma. A ne, tak to není puma, to je vlk. Ale ještě v mizerné kvalitě, na toho určitě kašlu. Toho se nebudu snažit nějak dostat.
to hezky objedu z druhé strany. Zatím aspoň trošku natáhnu tu cestu a třeba splním ten challenge na metou vzdálenost. A dobrý, tak to bylo rychlejší, než jsem čekal. A stejně jsem víc zvyklý jezdit tady odsud z této strany. Takže tady máme první ten peřík, který budeme ovkubávat. A další nebude následovat. To je dobrý, že je to krásně vidět v noci. Takže tady máme teďka úplně ideální podmínky pro to plnění tohohle toho challenge. Ještě kousíček, prej. A super, tady jsou dokonce dva říky. Tak, jedno místo by mělo být ještě. Aby takhle někde v té zahrádce. Tady té chajdy. A jsou tady další dva kusy, což znamená, že to budeme mít splněný. Tímhle se asi s vámi rozloučím, vám děkuji za sledování, mějte se pěkně. Kdyby dodal, že v popisku vydávám odkaz na Twitch, kde probíhají streamy, tam dorazte kouknout. Hrajeme teďka Plague Tale Requiem. Mějte krásný víkend a zase příště. Čau.